Blíží se finish boju o splnění kvalifikačních kritérií pro start na paralympijských hrách v Paříži. V cyklistických soutěžích mají čeští sportovci zatím jistá dvě účastnická místa. Díky Pavlíně Vejvodové a Patriku Jahodovi. Pavlína Vejvodová v loňském roce odcházela z vyhlášení cen Českého paralympijského výboru s cenou pro objev roku. Letos byla za výsledky v sezóně 2023 dokonce druhá. Česká tricyklistka totiž získala dvě zlaté medaile na mistrovství světa a první byla i na evropském šampionátu. Dobrá forma ji neopouští ani před paralympijskými hrami. Vejvodová minulý týden startovala ve světovém poháru v Itálii a v časovce i v silničním závodě vybojovala stříbro. Nestačila pouze na Nizozemku Fansustovou. Dalším českým medailovým želízkem na paralympiádě v Paříži bude Patrik Jahoda. 30-letý handbiker má na kontě triumf ve světovém poháru i titul mistra Evropy. Na paralympijských hrách v Tokiu skončil v časovce čtvrtý. Letošní sezónu zahájil Jahoda v Austrálii druhým místem v silničním závodě. Dva bronzy přidal v Belgii. Vedle paralympijských her bude dalším vrcholem sezóny pro nejlepšího českého handbikera současnosti mistrovství světa v Curychu. Patrik a Pavlína ve studiu sportovních zpráv, olympionici. To zní krásně, ne? Co říkáte, Pavlína? Zní to krásně, úplně neuvěřitelně. A pozor, pro vás je to výzva, protože pro vás to nebude premiéra. V Tokiu jste startoval, ale byste čtvrtý. A tam je jasné, nebo jasná ta motivace. No jednoznačně, já už s tím těch čtvrtých míst měl fakt hodně, takže kdyby to bylo v Paříži, tak to by byl zlej sen, takže já určitě mířím vejš. Oba jste byli v Itálii na světovém poháru, skoro jako včera. Ano. Jak jste dopadli? Já jsem byla v časovce i v hromadné závodě druhá. A podmínky? Ten start časovky byl o den odložen, takže to mě lehce rozhodilo, ale jinak podmínky super. Vy jste začal sezonu brzy a daleko. Austrálii, Adelaide. A předtím jste byl na soustředění na Floridě. A vyplatilo se, protože jste startoval, pozor, ve vaší, řekl bych, nejsilnější zbraní v časovce, ale tam to úplně nevyšlo. V tom závodě jste si to napravil. Ten přesun byl fakt jako divoký, protože jsem se přesouval z Floridy přes Českou republiku, kde bylo minus 12 tenkrát, do Austrálie, kde bylo přibližně 40, takže trošku jsem na to doplatil v prvním závodě v časovce. Nicméně silniční závod mi vyšel na stříbro, tam jsem byl spokojený a vlastně zbytek té sezóny, i když teď Itálie vlastně bylo jedno čtvrtý místo opět, tak já to zatím hodnotím pozitivně, protože jezdí se mi dobře a ty výkony jsou za mě dobrý zatím. Slyšeli jsme, že Patrik byl na soustředění na Floridě. Kde jste absolvoval vy soustředění na sezonu? Soustředění na sezonu jsem absolvovala v severozápadních Čechách. Je třeba zvykat si na špatné podmínky, v těch dobrých se potom jezdí daleko líp. No a už víte, co vás čeká přímo v Paříži, jaké podmínky pro sportování, na jaké trati pojedete? No, teď jsem slyšela, že má být teda výživná. A já se držím heslo tady v tom ohledu, že byla žena nevědomost. No a tak když jste řekla, že bude výživná, tak čekám, že tam bude velké převýšení. Já taky čekám, že to tam nebude projížka růžovou zahradou, ale ano, jsem ráda za to nevědomost. Jak jste na tom vy s přípravou přímo na Paříž, jak vy jste orientovaný? Já jsem vlastně ze světového poháru v Belgii, v Ostende, jsem si odskočil do Paříže a vlastně už tu trať mám projetou. A musím říct, že opravdu je to jako velice zajímavý. Zatím teda je upřímně řečeno trošku nepřipravená. Je tam asi 25 jako opravdu velkých retardérů. Takže zatím jako nejde tam moc trénovat. Nicméně jsou tam opravdu těžký úseky v tom smyslu, že je to velmi technický. Jsou tam jako těžký sjezdy, dva relativně těžký kopce, které se musí vyjet samozřejmě. Takže určitě těžší závodníci, což bohužel teda jsem já, to budou mít lehce těžký, ale myslím si, že v těch sjezdech a v těch technických úsecích rychlejch, že se to bude dát vyrovnat, tohle jako nevýhoda. No. Takže opravdu se snažím připravit každým detailem, aby mi tam nic neuteklo.
Vy si volně nemůžete stavět nízké cíle, protože jste dvojnásobná mistryně světa i Evropy. Takže ptát se, s jakými cíly jedete a pojedete na olympijské hry, je zbytečné? Ano, je to tak nějak zbytečné. Prvním cílem je precílem a druhým cílem, ten byl pěkný, je porazit svou holandskou soupeřku. No teď na světovém poháru Nizozemka vás trápila? Hromadném závodě? Ano, je to ona. Jako před tou respekt, ale zase ne moc velký. No, já myslím, že soupeřky mají hlavně respekt před vámi. To nevím, to je na nich. Ve vašem případě, to asi ví mnoho fanoušků paracyklistiky i cyklistiky, ale také vodní lyžování, že jste začal s vodním lyžováním, tam jste byl evropská špička, pak přišlo to nešťastné setkání s vodou, spíše s tím, co bylo pod ní, a prý jste ale po tom úrazu začínal nejprve, nebo chtěl jste začít s lyžováním. Jo, tak vzhledem k tomu, ale pozor, to musí říct na sněhu samozřejmě. Jo, přesně tak. Upřímně řečeno, do té vody se mi zpátky moc nechtělo, takže naučil jsem se lyžovat nejdřív na takzvané na monosky. Úplně jednoduchý to nebylo, protože možná, že to tak nevypadá, ale jako, já jsem postižený fakt jako hodně. A těch svalů jako neovládám moc. A naštěstí teda z té vody nějaký ten talent na pohyb mám. A naučil jsem se přibližně za 14 dní. Bohužel teda tam v podstatě nebyla pro mě kategorie, protože tam závodí celkově sedící lidi na vozejku, což by znamenalo, že bych závodil proti jako extrémně silnějším vlastně a schopnějším lidem. Takže akorát jsem hledal dál a díky bohu, že jsem našel handbike a cyklistiku. Vy jste před osudovou, můžeme to říct, autonehodou, tak jste ale už závodila na kole, tedy v cyklistice, a jezdila jste i pohárové závody domácí, takže tam asi ta láska cyklistice i dodnes hraje velkou roli. Ano, já co si uvědomu, tak když jsem se nějak po tom komatu dávala dohromady, tak jedno z toho pro něho, co jsem chtěla, tak já jsem chtěla pořád doma, aby mě někdo nasazoval na trenažér. Takže ta láska ta zůstala. A když jsem na závodech viděla kluka na třikolce a říkám, to potřebuju. Tak... No jo, ale já vám skočím do řeči, protože vy jste vlastně původně byla tak odvážná, že jste to chtěla zkusit na klasickém kole nejprve. Ale tam došlo k úrazu. Ano, chtěla jsem to zkusit na klasickém kole. Nedopadlo to úplně dobře. Klíční kost zlomená. Ale pozor, ani na tom tricyklu se nemůžete jako správný závodník, který jede naplno a na doraz, tak jste také měla pár zranění, pár žeber zlomených. Ano, v loňském roce jsem v Belgii nehezky zjistila, že opravdu špatně vidím, a trefila jsem dům, takže jsem ten závod druhý den odjela se zlomenými žebry a ještě jsem měla nějaký naštípl lopatku, ale to jsme nevěděli, takže opět obležená nevědomost. Už jsme zmínili, že jste byl v Austrálii, že jste byl na soustředění na Floridě, sbíral jste medaily i třeba na světovém poháru v Kanadě, takže jste zvyklý cestovat. A mě zajímá logicky jako každého, jak se připravujete. Ano, v zahraničí, ale také doma. Já sám vás někdy potkávám tady v Praze, u Vltavy. Jo, tak vzhledem k tomu, že já už tak tady jezdím asi 11 let přibližně, tak určitě jsme se viděli na Modřanské stezce a kdekoliv jinde určitě. Nicméně já teď vlastně jezdím na jih Čech, do Nový Bystřice, kde mám takovou jako základnu a tam je to opravdu ráj pro cyklisty a pro cyklistiku. Stačí přejet hranice do Rakouska třeba a máte prostě obrovské množství krásných terénů a neuvěřitelně příjemných silnic a cest a vlastně malej provoz. Takže možná, že teď tam začnou lidi jezdit a nebude to tak klidný, ale je to tam fakt jako úplně úžasný a já doufám, že se mi tam povede připravit co nejlíp, co půjde na Paříž. V případě paralympiku tak samozřejmě je nutné mít tým, který vás podporuje. Je důležité mít i materiál, který je špičkový. Jak jste na tom? Třeba u toho materiálu?
Máte kvalitní handbike? Začít. Já mám trošku teď problémy ze světového poháru v Belgii, protože se mi bohužel do handbiku mi najela jedna z italská závodnice a došlo tam k takové jako nehodě. A bohužel jsem na to doplatil teď v Itálii, kdy vlastně mě museli diskvalifikovat kvůli tomu, že jedna z těch oprav nebyla úplně správně udělaná, asi bych řekl. Nebo ještě navíc tam byl v té Itálii další takový crash, který to lehce načal, takže já malinko řeším handbike. Nicméně nepochybuji o tom, že ty opravy dopadnou dobře a že v Paříži nebudeme sebe menší problém. A to, na čem jezdím, je špičkový stroj české výroby, bych řekl teď. A co tedy cykl? Váš? Tak to také musí být špička. Tak špička to určitě je, hlavně teda pro mě. Ten tricykl je udělaný z kola, na kterém jsem jezdila ještě jako zdravá, akorát jsme na něj koupili nástavbu, aby tam byly ty rozdvojené zadní kola a stále ho dovybavujeme tím, na co přijeme, že je nejlepší. Takže pořád se to jako posunuje. No a vlastně na závěr se sluší říct, lidé kolem vás, ti nejbližší, kteří vám pomáhají špičkově sportovat. Protože pro mě, myslím si, že na začátku jsem se nechal své, říkal jsem olympionici, pro mě pro olympionik a paralympik rovná se. Tak kdo vás drží? Tak v mém případě je to určitě rodina. Já vlastně jsem členem takového rodinného týmu a bez pomoci mého otce, mojí mámy, sestry a někdy i bratra, tak rozhodně bych nebyl tam, kde teď jsem. A musím jim strašně poděkovat, že tohle vlastně pro mě dělají. No. A u vás je to kdo? A u mě je to teda na prvním místě přítel, potom samozřejmě rodina. A potom taky nemalou podporu mám ve svém týmu. Takže ty mi děláš jen takovýhle zázemí a bez svého přítele ano, bych nebyla tam, kde jsem, takže děkuju. Já myslím, že do toho týmu můžete od dnešku přizvat i české fanoušky sportu. Takže určitě vám budu držet palce i na paralympiádě. Díky moc za pozvání. A nejenom tam, i v životě. Tak děkuji za pozvání. Krásný den. Děkuji za návštěvu ve studiu. Vážení diváci, to byla velice milá návštěva v našem studiu a sportovní zprávy bohužel už končí. Krásný den.